Čau. Tě zdravím u dalšího fanvlogu. Dneska tady máme další podrývání s 8530 a s podrývákem Quivoň. Můžeme si dneska ukázat, jak se nastavuje navigace. Zvedneme si podrývák, tím pádem nám tady se odemknou políčka na navigaci, můžeme si je změnit. Máme si nový pole. Tak si napíšu název. Tak, tam to načte data. Dáme přijmout. Tak, tady máme režim sledování. Dáme si přijmout stopu. Potvrdíme výstrahu a máme načtenou navigaci. Potom, až se dostaneme na pole, tam kam potřebuju, tak si ještě ukážeme, jak se nastavuje stopa. Někdo se na to minule ptal. No, tady se ještě můžeme odkliknout upozornění. Tak, teď to máme úplně všechno. Dáme si tady nastavit stopu. Nová stopa. A já třeba, nevím, jedno písmenko jenom. Metoda dáme auto B, což je, že teďko si dám bod A, rozjedu se a po 15 metrech se mi nastaví bod B, automaticky tím směrem, kterým pojedu. Dále tady můžete vidět rozestup stopy, 2,9 metrů, to je záběr. A to je vlastně všecko. Tak, asi dám podrývák trošku na zem. Tak. Dáme si nastavit A teda, čili tady máme počáteční bod, vidíte, že se ukázalo 15 metrů. Dáme podrývák do země a normálně jedem. Tak, dáme si přijmout. Zapneme si volant. Klik a už jdeme na navigaci. Hlavním cílem teda toho dnešního podrývání je zadělat tady ten výdrol. Je to výdrol řepky. Já už jsem tady to pole dělal jednou Tigrem. Akorát, že prostě tím, jak to bylo mokrý, tak jsem do toho kopce strašně hrabal. A nemělo to takovou míchací schopnost. Čili to prostě tady, ta řepka tady zůstala. Takže to tady jako zamícháme, tady ten nejhorší úsek. No, vidíte, že tady už jsem nabral nahoře rychlost a už je to tady krásný, tady už to šlo. A mě tady už tuším nebyla řepka, tady byl hrách. Tady totiž na tom horizontu se měnily plodiny. Obávám se za střih. Chtěl bych tímto do videa pozdravit Tomáše 32HD, Milana Špinara, Aleše a Ondru z Traktorka Videos. Dále bych chtěl pozdravit Marka Nováka a určitě taky všechny poslední, co si píšete na Instagram nebo na Facebook nebo pod video o pozdravení. Takže čau, zdravím vás. Jsem rád, že se na to koukáte, že se vám to líbí. A co ještě no? Máme dneska čtvrtek, je ráno, 8:30. A tady mám takovýhle jenom kousíček s tou řepkou, kde je to nejhorší. Traktor ten všichni znáte. Plynulá převodovka, IVT. Ovládání toho podrejváku je celé jednoduchý. Nahoru a dolů se dává ramenama, neboli tříbodovým závěsem. A vzadu ten mačkací, ten pěch,
ten válec vzadu, tak ten ovládám prvním hydraulickým okruhem. A když přijdu na souvrať, zvednu si ramena, počkám, až se ten podlivák zvedne, otočíme se. Jestli nechci už jezdit do té souvratě, když jsem si jednou udělal, abych sem dojel, trošku zoubnem jenom, uděláme si, já nevím, budeme se točit třeba takhle, je úplně jedno asi. Jdem si do nějakého záběru, zvaknem si navigaci, ramena dolů, a my nastavím takhle na kliknutí, je tam spodní doraz. No. Zamícháme ten vidrol. Jinak tady mám teda nastavený spodní doraz, tady nějaký číslo 56, což je zhruba 1/3, protože když to zvednu úplně nahoru, tak se tam ukáže 150, mám tam 56, no tak je to něco kolem 1/3 výšky toho zdvihu těch ramen. Jezdím s tím tak nějak kolem těch 10, ono si to samo, jo, 10,5, 10,4, někdy 9. Tak to ne. Ta pracovní rychlost by takhle nějak měla vejít kolem těch 10-11 km. Jenom si zkusit dát ten válec trošku níž. Povejš naopak. Dělá to furt stejně. To, že to dělá tu rejhu, to je normální u toho podrejváku. Od té poslední radlice to prostě odhazuje tu hlínu takhle pryč. Ale ničemu to nevadí, to pole se na jaře bude stejně připravovat kompaktorem nebo diskama nebo něčím, to je jednočím. A takže se to stejně zadělá, to je jedno. No, shodím si ruční plyn. Je to zvednem, čekáme, až se to zvedne. Jak ten spodní doraz těch ramen, to se nastavuje tady, ty ramena s tou šipkou dolů, ty ramena si nastavím takhle ručně, kam potřebuju, smáčnu ten doraz, no to nastavení toho dorazu, ono se zapamatuje, a pak už jenom vždycky kliknu na to tlačítko toho tříbodového závěsu zadního a ty ramena se spustí na tu danou výšku. To krásně rovná, to je paráda. Tady ani nevím, jestli tady z toho pole jste něco viděli. Jsme kousek od Ostouně, tamhle Ostouň vzadu. Jak tady to by mělo být poslední moje letošní práce na poli asi. Vypadá to tak zatím. Třeba si něco ještě najde, nebo naskytne, ale tady to je poslední takhle pole, co se dodělává. Kolega Peťa, který ho taky zdravím společně s Marčou, tak ještě ora. Teď se ještě bude ora znova. Poslední pole po kukuřicích, nějakých 20 hektarů. Takže naše polní práce roku 2020 už se blíží do finále.
čím samozřejmě teda sezóna ještě nekončí. Bude se dělat na dílně. Jsou tam nějaké věci, co jsou potřeba udělat, vyměnit. Trošku poupravit po sezóně, ale je to přejedem, srovnáme to. Takže, ale ty polní práce, říkám, ty už jsou u konce. Takže, je to tak, no. Říkám, pro mě je tohle poslední pole na podrývání, pokud jsme teda na ní se zapomněli. Třeba si myslím, že jsme nezapomněli na nic, ale letos to prostě odsejpalo. Proto jsme hotoví v půlce listopadu. Skoro koncem listopadu teda. Dneska je 19. takže tady už jak je také ten horizont lisej, nic tady neroste, tady to pak zase dole začíná. Je to zajímavý. To jak to topí dneska. Vždycky chvilinko trvá, než se ten traktor roztopí. A pak ho člověk nemůže zastavit. Tak by topil furt. Je hotový 1 hektár. Tady je to kousíček do té souvratě a původně se i tady ta druhá část, nebo to druhý rovnání mělo brát tygrem, ale tady jsem s ním zapadnul, sotva jsem sem přijel a rozložil to, takže jsme usoudili, že také to nebude. To se to dělá tím podryvákem, který prostě nechytla se navigace, který ho prostě nehrozí, že by se zalepil, protože na něm není co, maximálně se tam začne valit hlína dovnitř, tak to člověk jenom zvedne, ono to z něj vypadne a trošku se couvne, dá se do země a jde se dál. Tohle tom je to super. Krásný den. Jinak jsme teď proběhne trošku změna ve střihu. Nějaký změny mám v plánu trošku. Uvidíme. Nebo spíš vy to uvidíte. Záleží kdy, kdy se to povede, ale nějaký plány určitě jsou, na příští sezónu taky. Nechci radši nic moc slibovat a jako teďko říkat, co bude, protože situace se mění, ale nějaký plány, nějaký nápady v hlavě mám. Uvidíme, co z toho se povede zrealizovat a co ne. Ať už co se týče nějakých natáčení v jiných podnikách, ať už natáčení, co se týče z práce. Se nechte překvapit. Budu rád, když zůstanete sledovat. Budu rád, když to budete sdílet. Pokud vás něco zajímá, tak komentovat, ptát se. Tam určitě se ještě na Instagram budu dávat nějaké otázky.
Kdo ještě Instagram nesleduje, má to v popisku videa a i vzadu na konci videa bývá vždycky taková, nechci říct tabulka, no, ale panel, kde jsou napsané sociální sítě a jméno, pod kterým mě tam najdete. To je vždycky posledních 15 vteřin videa. A to vy jistě znáte, to tam dávám pořád. Možná jste někdo viděl na Facebooku, byl jsem fotit novýho Fenda 942 Vario G6 s pluhem. Byla teda strašná mlha, ale i tak vyhledně pár fotek se povedlo. Kdo neviděl, je to na Facebooku a kdo fotografii. To bylo dost zajímavý focení v té mlze. Je fakt to poprvé, co jsem fotil jako při takhle husté mlze, kde prostě nebylo vidět moc daleko. Viditelnost byla pár metrů. Ona teda pak v jednu chvíli se ta mlha na chvilku rozplynula. Tak je tam i fotka, kde je vidět docela hezky, ale zbytek je opravdu mlíko, že by se to dalo krájet. Teda takovýhle rejhy. Akorát teda mě štve, že jsem letos nestihl nikde vyorávání říby, zatím, neříkám, že třeba, že se to povede, ale nikde jsem nestihl. A i když vyvorávali tady Hudolan, tak jsem tam nestihl zajet. Já jsem to v plánu, ale skončili tam dřív, než jsem se k tomu rozhoupal, nebo když jsem se dostal z práce. Já myslím, že by to teďko stačilo. Já se když tak ještě ozvu, když mi něco napadne. Takže zatím čus. Tak jo. Máme tady poslední jízdu. Já už budu končit. Tady de facto to, co jsem měl udělat, tak jsem udělal. Ještě jsem udělal kus navíc. Něco málo tady zůstane. To je stigrovaný, takže to se nechá bejt. Ukážem si ještě, jak se to čistí a skládá. Já jdu na farmu. Tím pádem tady to asi teda zřejmě bude ode mě poslední vlog z pole. Dál se uvidí. Takový smutný díl, protože končí sezóna. Ale tak co? Zase už se všichni můžeme těšit na další, na příští sezónu. Ta chvíle uplyne rychle. Každý začíná i kapat. Nádrží už není ani moc nafty, on tam poslední čárku, sice tady ještě nebliká rezerva, ale to vyšlo akorát, bylo to tak plánovaný, že prostě udělám, co udělám. Takže já už jsem si tady objel v souvradě. Tak ještě jednou sorry za střih. Měl jsem telefon. Nebo telefonát, jak chcete. Už jsem dal do konce. Pole je hotový, tak jak bylo v plánu, my si to složíme, očistíme trošku, tady na to škrabku, tady to chce trošku to obouchat z těch hran. Dáme níž, na ramenou. To víš, že jo. Tak.
Teď se vyndá závlačka. Čistý to je. Chce to trošku síly a cviku. Zase to zvedne nahoru. Samý tady. A to ještě oškrábu tady to. No a tady to trošku chce obouchat z těch jednotlivých hranic. Díky moc za sledování, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, budu dát za každý like, odběr nebo komentář a uvidíme se spolu u dalšího videa. Takže ještě jednou díky moc a čau.